Jo, ale pak, když tam nebyl, tak to nemůžeš čekat, jo. No jasně, no. Hej, koukej. Vidíš, tam se ta tvoje Eva, nechceš za ní dojít. Abych se nenachytal. A tentokrát ne. Teď než, já tady počkám. Ahoj Evo, jsem rád, že jsem tě potkal. Neříkej mi, baby, nejsem tvojí holčičkou. Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. See, nice girl, yeah, wild boy. Pistol, yeah, nah, boy. Hele, hele. Ty máš dost odhodlání. Nikto ťa nemá rád, tak ako ja. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí. Koukej, tamhle je plno ostatních holek, proč se nejdeš bavit s nima? Nebudu se... Bavit s někým jiným než s tebou. Pomalu v klidu už to nehrodi víc. Koukni se mi do očí a zamysli se. Tak to Čakám, čo zas vypočíš. Žádnej strach. Jo, tak cítím. Bude všechno OK, pak budem šťastnej pár. jako... Nevnímáš a snad nevidíš. Proč si myslíš, že tě odmítám, že tě ignoruju neustále, chodím jinýma chodbama? Protože jsi bylina. Tohle fakt už nemá cenu, já už nevím, jak ti to mám víc vysvětlit, že prostě ne. Má drahá, dej mi své lásky. Teď to řeknu na rovinu, prostě mně se líbí Bob. Co dělám špatně vždy. Kvůli tobě cvičím zadek. Wiggle, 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 wiggle. Is that alright? Is that alright with you? Is that alright, yeah? Tak co, jak dopad? Asi nic moc, co? Říkala, že nehledá ten vážný vztah. A já vydržím. Najdu si tu, která je fakt. To ti přeju. Díky. Ale... Jsi říkal, že nehledá ten vážný vztah, jo? Tak jdem. Hledá se žena, mladá slečna. Hledá se žena, všeho schopná. Kde pak ty fajn holky jsou? Oh yeah!